Každopádně teď bych dovolil si oznámit drobnou změnu. Pánové v panelu se dohodli, že se prohodí v pořadí, takže místo nyní anoncovaného pana Kurase vystoupí pan magistr Václav Klaus. Dobré ráno, dámy a pánové. Já jsem se vyměnil s panem Kurasem nikoliv z důvodu, že můj přísek byl hodnotnější, nebo dokonce jako já jsem byl nějakým způsobem důležitější pro konferenci, to ani omylem, ale na rozdíl od ostatních, já potom odjíždím na Moravu za jako voliči a lidmi na dvě besedy, takže budu muset odcestovat, tak z tohoto důvodu jsem se dovolil vyměnit. Úvodem snad pan Robejšek si dovolil takový jemný pošťouknutí pana Macha ohledně Friedmana, tak já na to navážu s touto štafetou, doufám, že pan Kuras potom nějakým milým šťouchancem zase něco řekne ke mně. A sice já bych si dovolil rozporovat tu tezi, že oni si myslí, že slova mi něco zmůžou, jestli to tak tedy hovořil. Já si myslím pravý opak. Na počátku všeho zla na světě i dobra na světě je slovo. Dávno předtím, než komunisté vyvraždí miliony lidí, tak někdo sepisuje knihy, které se jmenují Kapitál nebo nějak podobně. Dávno předtím, než Hitler začne vraždit, tak nějací germánští mudrci sepisují historii Germánů a jejich význam pro svět a tak dále. Dávno předtím, než vám zakážou v čítankách ty básničky o maminkách, tak už někdo píše knihy o genderech a podobně, vyučuje to na fakultách, píše o tom. Čili nejenom Bible začíná slovy, na počátku bylo slovo a slova jsou důležitá. Co se týče médií a moci, to musím tvrdit, že z těch panelistů největší sílu médií pociťuji já osobně, protože pan Max se přece jenom věnuje teďka hodně otcovství a nějakým těm bruselským záležitostem. Pan Robejšek se věnuje hodně inteligentnímu billboardingu, ale nechce kandidovat, jak jsem slyšel, takže taková asi největší tlak si troufnu říct si, že nyní médií a jejich metod pociťují na sobě. A to mě taky velice jaksi zarazilo, když mě pan Žantovský požaloval o tuto besedu, protože člověk v dnešním mediálním světě se může bránit buď tím stylem, že vystřeluje jenom nějaké krátké, dobře promyšlené věty, a nebo se jako snaží rozhovořit a vyjevit celé šíři své názory, ale pak se vystavuje velkému nebezpečí, že se mu to třeba zcela nepovede, nebo bude jeho slova nějakým způsobem pootočena a tak dále. Čili já bych jako by měl vystoupit politicky na této konferenci, tak bych musel říct něco ve smyslu, že média jsou hlídacím psem demokracie, jsou skvělá, zvlášť některá z nich, a fakt jako zakončit. Přesto jsem teda zkusil zvolit jinou cestu a můj příspěvek se jmenuje Co je na současné propagandě novátorské. Začnu citátem s dovolením. Okolní svět je možno vidět buď jako večerní soumrak, nebo jako ranní šero. Všechno na světě, jako kaštán, můžeme vnímat buď jako potomka, nebo jako předka. To, že jsme dědici dějin, si většinou uvědomujeme, aspoň někteří z nás, ale že jsme také praotci z dávno věku v té druhé části, to už vnímáme málo kdy. Čili tento citát byl chodem skoro 100 let starý a řekl doktor Chesterton. Málo kdo v tomto sále ho zná, takže ani s tím dědictvím dějin to nebude tak slavné, s tou druhou částí ještě méně. A to moje krátké vyslovení skutečně míří na tom, už tu všechno bylo, a zase bude v tom mediálním světě, nebo žijeme teď v nějaké době, která má nějaké nové aspekty z hlediska propagandy. Propaganda jinak vždy a všude samozřejmě vykresluje vládnoucí vládce jako ty hodné a starostlivé a nasazuje psí hlavu opozici nebo lidem, kteří kladou nějaký odpor. To je samozřejmě banální myšlenka a to samozřejmě platí a bude platit do skonání světa. Důležitou součástí propagandy je samozřejmě nějaké o něčem neinformovat. Udělat událost nebo jak neexistujícím, nebo ovládat minulost tak, abychom ovládali současnost. Dosáhnout stavu, kdy se každý musí spolehnout jenom na své vlastní oči a vlastní pozorování a vlastní slávnoucí paměť. Když fakt takový jednotlivec vidí nějaký velmi neblahý jev nebo lež,
je sice rozhořčen, ale nemůže si je vdát do systémové souvislosti či ho nějak sdílet s ostatními lidmi. Zůstává jen malý prostor ve vašem mozku. George Orwell to popisuje ve své slavné knize 1984 takto. Jestliže strana dokázala vnořit ruku do minulosti a prohlásit o té či oné události, jestli nikdy nestala, není to mnohem hroznější než smrt? Strana prohlásila, že Oceánie nebyla nikdy spojencem Eurázie, ale on, Winston Smith, věděl, že Oceánie byla spojencem Eurázie ještě před pouhými 4 lety. Ale odkud tato znalost pramenila? Jen z jeho vlastního vědomí, které patrně bude zničeno. Kdybychom dali nějaké paralely na dnešní svět, najdeme podobné. Když zůstáváme v rodině, napadá například právě Klaus byl zvolen hlasy komunistů. Ale já si dobře pamatuju, že jsem se koukal na televizi a všechny hlasy komunistických poslanců získal profesor Švejnár a tehdejší prezident Klaus nezískal ani jeden jediný. Přesto už je to taková jako jenom slávnoucí část mé paměti okolního světa. Vidím tady v publiku Michala Semína, jednoho z organizátorů pochodu 17. listopadu 89, kterého jsem se zúčastnil, takže mi dovolím si vůbec ještě jiný příklad. Skoro každoročně 17. listopadu ke mně z obrazovky promlouvá třeba paní Monika Fajerová. A titulky hlásají studentská vůdkyně roku 1989, vyučuje to ve školách, jsou besedy a tak dále, a tak dále, a tak dále. No ale já, účastník pochodu 17. listopadu a okupační stávky, si ve skvělé malé části mozku pamatuji, že paní Fajerová nebyla studentskou vůdkyní, že byla členkou aparátu Socialistického svazu mládeže. A pár takových samozřejmě tehdy se nějakým způsobem zúčastňovalo v těch různých komisí, ale odkud pramení tahle znalost? Zase je to jenom součást, malá část mého mozku a mé paměti, která patrně bude zničena, tedy nebude dnes fyzicky zničena, že by šel na místnost 101, ale když to někde prohlásím, tak samozřejmě tato moje část paměti bude karikována, zesměšněna, zaútočena, že znevažuji odkaz listopadu, budu zavští blázen a lidé na chvíli říkají, že to vlastně ani tak nesejde. Tak, k tomu bych jenom přiložil disclaimer, že samozřejmě to, že si někteří svazáci nebo i soudruh Hegenbarta, Čalf a Mohorita přiklonili relativně brzy k převratu, že bylo dobře, že se to díky tomu proběhlo sametově, ale za vůdce studentské revoluce nepovažuji. Zkrátka ani zde nedochází k příliš výrazné změně, ty metody jsou stále podobné, kdo ovládá minulost, ovládá přítomnost. K tomu mlčení. Hoří teď desítky aut na předměstí Paříže, nebo v minulých dnech a v jiných francouzských getech, teď v únoru 2017. A francouzské jednotky pořád udržují s vypětím všech sil, jakési zdání bezpečnosti v těch místech. Já nevím, slavných médií se tyto informace nedozvím. Samozřejmě jsou někde na internetu servery, které o něčem takovém informují, proti tomu přichází zuřivá propaganda ve smyslu, že ten nebo onen server není důvěryhodný. Museli byste se podívat na vlastní oči. Podobné mlčení vlastně zastírá třeba i to zavírání těch malých krámků a hospod všude po České republice. Občas obecně zpráva, že jeden pivovar oznámí, že 400 jeho odběratelů zavřelo malých. Druhý větší, že 550, ale proti tomu jede ta státní propaganda, že vlastně skoro nikdo nezavřel a že všechno funguje a vy nemáte jinou zkušenost než vlastní oči. Musíte tamhle do Říně žít skříní na chatu a vidět, že tam ze 3 hospod zavřeli 2 a ze 4 krámků zbyl 1. Z obrazovky zní pochodová píseň. Tohle všechno tady také už 1000krát bylo a asi 1000krát bude. Podobně stejné je vykreslování univerzálního nepřítele a jeho vina za vše možné okolo nás. Stejné. Byl tady zmíněn Donald Trump. Já mám jednak obrovskou radost ze zvolení Donalda Trumpa, že jsem ho podporoval od začátku primárek. Ale z osobního hlediska ta moje radost pramení z toho, že trochu ustaly útoky, že jsem ruský agent nebo ruský šváb nebo něco podobného, že jsem se stal tím americkým švábem a tím se to trošku jako zneptal. Ale
když se skutečně podíváme na tu mediální propagandu ohledně východní velmoci Ruska, za co všechno údajně mohou svoji kyber nebo buchy, jakou, co všechno ovlivňují, tak ani zde nic nového odsunout po slunce. Já se dovolím ocitovat tomu Orwella a jeho popis dvouminutovky nenávisti. Goldsteina každý nenáviděl a pohrdal jim. Každý den byl na tribunách, na obrazovce, v novinách i v knihách, jeho teorie odmítány, drceny, vysmívány, či předváděny tak, aby každý viděl, jaké jsou tu žvásty, a přesto se zdálo, jak to by jeho vliv některak neslábl. Pokaždé se znovu našli blázni, kteří chtěli svést, neminul den, aby ideopolicie neodhalila špiony, kteří jednali podle jeho direktiv. Byl velitelem obrovské stínové armády, která usilovala o složení státu. Šeptem se šířily historky o strašlivé knize, jejímž autorem byl Goldstein. Žádný člen strany se také o knize nikdy nezmínil, pokud se tomu mohl vyhnout. Ani já jsem se až do dneška nikdy o Rusku nezmínil ani slovem, a kdybych nebyl naivní, mohl jsem se tomu vyhnout i dnes. Žádná změna není ani u následujícího principu. V ideálním stavu média nějak popisují realitu a funguje trh s informacemi. Pokud je způsob informování lehce zbrajšaltovaný, roste poptávka po odlišném způsobu informování. Některá média pak rostou, některá krachují, vznikají nová. To vše vytváří bohatou barevnou strukturu, která dohromady tvoří svobodná média. Je iluze myslet si, že všechna média budou psát objektivně, což nelze a vůbec o to nejde. Stačí, že víš jinak a svobodně podle sebe. Totalitní propaganda se pochopitelně snaží informování co možná jít sjednotit a dnes sledujeme podobné tendence. Nejmenuje se to futy, jako za komunismu, ale v principu stejné. Výbory, orgány, komise, odboj, proboj s dezinformacemi. V totalitách 20. století byly však informace přece jen silně atomizovány. Proto bolševik unfutně hledal a trestal každý cyklostyl či malou tiskárnu, každý vítěz byl nebezpečný. Přinášel ideovou diverzi. Špatně se tomu dalo centrálně čelit. Titulů, přestože jich bylo mnohem, mnohem méně, i tak jejich atomizované řízení vyžadovalo obrovské úsilí a vždy se našel kulturní, či literární, či odborný, či pro mládež časopis, který vykazoval jisté známky hereze. Samozřejmě v rámci možného, ale lidé to cítili. Konec konců důležitým akcelerátorem revoluce 89 byla třeba redakce Svaz legálního svobodného slova. Dnes je pochopitelně možností něco vytisknout či někam vyvěsit nekonečně krát více, což ovšem samotný akt činí zase nekonečně krát bezvýznamnější. Navíc centrální obrana je nyní mnohem modernější. Zcela tabu je například fenomén Wikipedie. U přírodovědných informací bezesporu revolučně skvělé, ušetření miliard hodin času, snadná dostupnost, může to přináší v řádech procent růst HDP. Málo kdo má zájem vkládat nějaké nesmysly o fitátorové větě a případně jsou i hned standardizovaně opraveny. Ale u věcí politických či společenskovědních nejde o soubor několika pravd, ale o prezentování pravdy jediné, která odvisí dílem od aktivity obou či několika táborů, dílem od tajných osob s vyššími právy. Tak nám, a zdaleka nejde jen o Wikipedii, vznikají jakási tvrzení s vyšší objektivní hodnotou. Přičemž tato hodnota je automaticky generována systémovým sdílením velkých portálů a informačních center, přičemž ovšem o pravdivostní hodnotu vůbec nejde. Například zcela kašírované lži, včetně fotografických, jsou rozšířeny po světě rychlostí blesků a jsou obecně pokládány za pravdivé. Kdežto atomizovaní jednotlivci či malé portály jsou neustále velmi účinně napadány za neobjektivitu, částečnou nepřesnost, dílčí nepravdivost či jakoukoliv nepřesnost obecně. Tato nepřesnost je triviálně snadno rozšířena obrovskou rychlostí všem humanoidům až do jejich telefonu a tím je jinak cená informace znehodnocena. Často se ani nejedná o nepřesnost původní informace, je o její rozpor s jinou informací vykazující tu onu vyšší objektivní hodnotu. To pokládám za nové a systémově velmi nebezpečné. Jakýsi vznik skutečně centralizovaných práv, včetně možností libovolně dle potřeb aktualizovat. V Orwellově románu to opětovně fungovalo,
ale se svým ministrem pravdy měl o velvěcnou slabinu. Také proto se u podrobností moc nezdržuje. To by takto centrálně s tehdejší technikou a možnostmi fungovat nemohlo. V dnešním světě navzájem spojených ohnisek a online sdílení informací, jejich úprav, by to šlo mnohem snadněji. Žijeme ve vážné době. Děkuji za pozornost.